Já můžu přejít. A kde? No to jo. Jo. To zbalila, veď? Ještě jednou! Ještě jednou! Za váma ještě jednou! Výborně. Paní učitelko, vy už tady máte taxi. Máš to. Paní učitelko. Naschledanou. A děkujeme, že jste přišli. Naschledanou. Musíte se vás vydělat. Naschledanou, paní Živa. Děkuji, že jste přišla. Děkuji moc. A doufám, že příští rok zase přijde. Mějte se hezky. Naschledanou. A kytičky nezapomeňte, jo? Kde máte ta zahrácí kočky? Tady je. Takže děkujeme. Jo, mějte se moc hezky a buďte Tady se zdraví. jenom fotografuje. Nás No, my taky děkujeme. Jo. Naschledanou. Kdybych měla auto, Dejte mi. to určitě jo. Ale tam vlastně to